Ano, nota půlová je na dvě doby. Dobrý. A kolik máš mít v jednom taktu dob? 4. Takže taktová čára. Tohle to má jednu dobu. Jednu toto dobu. Má jednu dobu taky. Dohromady, jasně. Tady ta pomlka má... To si ještě nepamatujeme, to je... Osminová a osminová má půl doby, takže mi pár. Půl doby, ano. A tohle je osminová nota. Osminová nota, to má jenom půl. Půl doby, jasně. Takže. Kolik už jich máš dohromady teďka těch dob? Nebude taktová čára? Ne, mám takové 3. Uh-huh. A tady to má zase jednu dobu a to je už 4. Uh-huh. Tak a teďka jestli ti vyšlo ten poslední takt. Ty šedacinové to je čtvrt, půl, tři čtvrtě celá. Takže to je za jednu dobu, dobře. Tohle to je za tak jednu dobu, tohle to je taky za jednu dobu a tohle to je za kolik? Tohle to je čtvrtinová a to je za jednu. Takže ti to vyšlo? Vyšlo ti to podle zápisu, 4 takty a v jednom taktu 4 doby. Dobře, děkuju.